jsem absolventem Západočeské univerzity, katedry kybernetiky a určitě v mé oblasti působnosti využívám znalosti a zkušenosti, které jsem získal během studia v oblasti vývoje softwaru, programovacích technik, ale i teorie řízení systémů. CT jsem si vybral z důvodu spojení softwaru, vývoje softwaru s automobilovým průmyslem, s osobními auty, které mě vždycky zajímaly už od mládí. CTF mi dala možnost profesně vyrůst vlastně z pozice softwarového vývojáře přes koordinátora, tým lídra až na pozici vedoucího oddělení vývoje softwaru. Mohu ovlivnit problémy, najít jejich řešení a zároveň tu máme dobrý tým přímých spolupracovníků, kteří jsou vlastně nejenom moji kolegové, ale zároveň moji osobní přátelé.